No zandal to jak Vandam. Hned jak fitness typu najde, na skoupě vůbec se sejde. Trefa přímo na hlavu, do lobby tě dostanu. A pak zaře máme broski, rozložil se nám na kosti. MG Family tu celá, no neskutečná střela. Další náboj taky letí, jasný je, že vždycky trefí. Další hlava, další padá, každý kolem se rozkládá. Všichni píšou paráda, ale hlídej si záda. Důležitý je mít dobrýho kamaráda. A pak se lidi ptají, kdy konečně dají trefy se zas do šopu. To vám lidi neřeknu, to halie lidi nejví, ale na nějakou dobu sedí. Soutěž dáme o jiný skin, tak pojďte, jak vám povím. Všichni fn do chatu, pak roztočíme ruletu a zahraje si se mnou další. Sakra 365 nestačí, čas je tlačí, tak jedeme, braši. Sbírám munici a trefím další palici. S Whitmerovkou je to samo, věř, že dostanu tě, kámo. Když tak mám digy a i medkidy, a i když budeš to ví, tak tě vidím. Přebím, zamířím a hned pálím. A to můžeš mít v jakýkoliv dáli. Lidi jsou,